Čau, tak po delší době bych vás chtěl opět pozvat na stream na Twitchi, odkaz je dole v popisku a bude se hrát Dead by Daylight, případně budu moc hrát i s váma, když budete chtít. Tak doufám, že vás přijde co nejvíc a budu se na vás těšit. Takže v sobotu v 5 hodin odpoledne, samozřejmě. Tak zatím čau.